Ahoj, já jsem Maki a víte se dneska u Dobrodružně jako s Vendou. Čus. A zamotal jsem mi jazyk. Takové napred a napred? What the fuck? Nevadí. Jinak minule jsme tady točili vlastně, nebo jsme dělali černou magii a možná s ním budeme pokračovat. A Maki jsi tady podřezala. Ty jsi blbej. Jinak už jste tam viděli, že vlastně se mi do prčic. Nevím ani chodit dneska. Vylíhnul malý drak, bohužel je to kluk, nevadí. Ale mám tady 10 mas, takže ho... Ale jestli chceš, tak já ti ho zabiju. Ne, ty jsi blbej, nech mi ho. Takže ho... Samozřejmě, nevím proč, ale vidíte to, jak se začíná sekat. Mě to dělá i ta jeho hlava a nevím proč. Mě se neseká. A u Vaška to nedělá, to je opakují na prd. A víš o tom, že... Co? Aha, já jsem si pár říkal, jak se ti najednou zmizel. Já myslím, že odletěl. Já si myslím, že to je jako krása. Nádhera. Já jsem si zaplačanky dobrý. Krása, já si myslím, že krása. Samozřejmě mě se seká, bohužel. Je to u mě, jo? Není to u vás, je to u mě. Jo. Jinak vycraftila jsem si hezky hůlku, abych měla vlastně vlastní, protože Vendelin to furt někam uklízí a nevím, kde to je. A ono to stejně myslím, že je připojení k tomu drakovi, takže... Jo, ale no a co, já jsem jí chtěla. Dobře. Jo, nech mě bejt. No, jinak... To je ten, co jsem chtěla říct. No, chtěli jsme ho ještě trošku nechat vyrůst, ne? Já už nemám, ale... Co si budem? Já mám malý miminko, jo, my jsme chtěli ten armor stage dělat, viď? Stage 1 je to, no právě, potřebujeme mít stage 3. Já tam mám ještě vítat maso, tak já jdu udělat ještě, no. Já ti taky udělám, v klidu. Dobře. Tak nám lidi dejte chvilku, já udělám tady maso, něco tady, že jo, vezmu, jo, tady nějaký maso, tady máme kosti, krása. A uděláme maso a necháme ho opět vyrůst. Ano. Takže. Máme to tady pěkně vyprázdněný, ale mám 32 masa, to si myslím, že už by mohlo stačit, ne? Jo, to už by mohlo být ideální na ten stage 3, aspoň minimálně. Jo, tak to mám, oni mají takovou klepaturu, to je hrozný. Klepaturu, já mám by the way stage 3, jo, takže já mám stage 2. Okay. Jak to jede, jak jede? Mám furt stage 2, ještě je tak vošklivý lidi, já na to nemůžu koukat, no. Jak se to furt hejbe. To je, ani byste dostali epilepťák, si tak myslím. Tak mi to dej, já ho napapám. Já už nemám. Aha. To bylo vše. A tohle musím vyřešit. To je fakt jak epilepťák. Nebudem tam radši koukat. Dobře. Jinak, chtěla jsem dělat klasický ironovej armor, ale nevím, kolik tady máme ironový pláty, mám tady 36. Těch plátů je málo, ale můžeš si udělat ještě další, když tak přes ten stroj zase. No právě, proto jdu vzít ještě stack ingotu, abych tam šla a nekoukáme tam. Okay. Už bez toho fakt bolej oči. Věřím. A pláty se dělají tady super, ještě tam vidíte, jako prvý jsou tady. A uděláme si možná ještě nějaký, ne, Venda je vlastně splácal, takže uděláme ironový bloky. Co jsem zase splácal? Nic, jo, já to potřebuji v tom datom. No tady ná, já jsem ti udělal to. Ne, v jakém se to dělá? Jo, ty hele, děláš ještě maso. Ne, já chci dělat ten armor. Tady dáš další maso a já ti udělám tamto. Ne. Já chci sama. V klasickým se to dělá? Ne, nedělá, dělá se to v tomhletom. Fakt? Prej, v klasickým. Jo, ještě potřebuju něco do toho. Co tam potřebuju? Ještě opět nějak zvláštně tam dáváš. Ty pláty. A proč bych je měla dávat zvláštně? Taky zvláštní, jakože... Tohle a tohle. A máme tam co? My to tam máme. Maky to v klasickém craftingu. Fakt. Ano. Není to v klasickém craftingu, jestli chci udělat bloky. A ne, z čeho? Jo, počkej, ty chceš bloky? Dej, no já potřebuju bloky. Tak mi to dej. Ona ta není totiž šťáva, já ti to řeknu. Ne, stejtej, v tom se to vůbec nedělá, to se dělá v tom stroji tam vzadu, víš? Ne, neví, tam je ukázaný tenhle ten. To jo, ale my to můžeme dělat, ještě můžeme to ochcávat a můžeme to dělat tady, přece jsem to dělal takhle minule. No, ale tam nemá šťávu. Aspoň jsem ti na něco přišla. Kde se to dělá, dobře, tady chlapi tvaří ze dřeva. Jo, a stále to lidi Veda nepopsal, k čemu to je. Vítej, jinak, si nedělali pláty klasicky. Jinak v minulém díle na konci Venda vlastně to neukazoval, tak jsem sem dávala vlastně svůj med, co jsem si dala vlastně z těch včel, co tady mám. Dala jsem je úplně všude. A vytvořej mi klasický wood a magic wax. Nepotřebuje magic wax k něčemu? Hele, myslím si, že asi ne. To je jako takový červený prášek, hezký, jo. Červený prášek. Červený prášek. A vlastně jsem si dala, jak včely tam, tak i sem tyhle ty, že máte hrozně, jak se furt klepou.
Michael Paturu. Michael Paturu, ale fakt je to ošklivý. Věřím. A dám si sem aspoň ještě takhle jeden, čo? Čekala jsem, že mi budou dávat něco jiného, ale máme tady aspoň takové užitečné, že jo? Mhm. Aha, maso mu jim asi budeš dávat ty, Vendo. Jo. Protože fakt mě z toho bolí oči. Věřím. Já jenom teďko koukám. A je to fuj fuj. Já teďko jenom koukám. No. My v podstatě to můžeme dělat i tady z tohohle. My nemusíme dělat jakoby tady v tom to složitý. My to, když to hodíme tady do toho Tinker's Constructu. No pravda, tak vlastně to tady by to. Tak ono se to vypálí. A tady udělám blok. A my to, no právě, my to můžeme udělat. Hej, to vypadá hustě. To vypadá hustě. V čemže se ten blok dělá? Tady v tom, jo, jo, jo. V tom přesně. Neboj, mám to tam všechno připravený. Jo. Takže tam si uděláš blok a... Jo, já čekám, když tak ho můžeš nechat vyrůst. Já tam nebudu koukat, protože je to fakt hrozný. A proč mi dala to maso? No, abys on dal vyrůst. Jaj, ty nechceš vidět tu jeho klepaturu? Ne, fakt se mi z toho dělá blbě. Tak počkej, hele. Kolikže přesně chceš, aby měl? Dej mu všechno. Ode mě to nejde. Ne. Matky, ode mě to nejde. Dobře, tak lidi, já nebudu koukat, jo. Berte to fakt s rezervou, že na to nechci koukat. Ne, už mi dáš to maso? Aha. Že na to fakt nechci koukat, protože fakt se mi z toho dělá blbě. Dobře. Já tam mezi tím dám zase další ty ironové pláty. Šup, aby se dělali. A nechám to mezi tím. Oh, ty... Maky, proč máš většího jak já? Já jsem se v něm sekla. Ty už nevím, jezdíš. Nejsem na něm. Jo, ty už jedeš na něm. Dej shift. A jak mám jít do... Nemůžu dát shift. Já jsem se fakt v něm sekla, Vendo. Já reálně vidím, že nevím sedět. No tak já jsem se v něm sekla, portneš mě. Dobře. Vendeli. A má stage 4. Ano. To si děláš ze mě legraci, že máš lepšího draka jak já? Je mnohem větší, ale nebudem tam koukat, fakt je to ošklivý. Víš, co, čeho se bojím? Ano. Teď si představ, jaký velký řev dělal ten můj. V pohodě, prosím tě. Za chvilku, jak bude řvát ten tvůj. Nijak nebude křičet. Proč by neměl křičet? No, protože je hodnej. Jasně, je hodnej, jo, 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 jo. No co? Já nevím proč, ale vždycky ten Iron, že vlastně když je takhle rozteklej, tak vypadá jak krev místo toho, aby vypadal jako Iron. Chápeme se? Zdí to logicky? Jo. Dobrý. Jo, jo, dává to logiku. Pohodě, Maky. Já ti tak... tam ale asi naházím i ty ironový ty ingoty, protože přece jenom, jako proč tam mám dávat ty pláty, že jo? No dobře. Jo, a ti to tam naházím, máš no, tam. Tak asi, ale počkáme, než nám to bude chvilku trvat, lidi, já tam koukat nebudu. He, máme krásné nebe, to slunečno, krása. A počkáme, než budeme mít ty bloky, jo, takže chvilku strpení, koukejte tady hezky na krásnou oblohu bez mráčku. Tak jo, chvilku nám dejte. Ok, lidi, máme teda 22, ale čučte na ty červánky, teďka si Venda toho všiml. No právě si říkám. A to říkám. Jsme ještě neměli a vypadá to fakt brutálně. Já se trošku bojím. Já furt mám tu krev. Ježiši, ten drak mu je úplně červený. Já se spíš Maky bojím toho. Já si myslím, že jak jsme se hodně s Vendou zabíjeli v minulém dílu, tak no. Já furt, můžete se všimnout vpravo, že vlastně tam je furt ten mečík s tou krví. Ale ten můj drak je úplně rudej. Jakože má být bílej. Spíš Maky... Je to tak! Co? Máme Blood Moon. A to je co? Že se neskutečně budou spavnat moc. Maky, zalez, jdeme rychle spát. Jdu domů! Já se teďko bojím toho, že on to ani nepůjde spát. Nahoře jo! Takových monster je tu! Já jdu nahoru úplně. To si děláš legraci. Blood Moon. Tohoto je Maky Blood Moon, že je všechno v červený. A koukni se, měsíc je červený. Počkej, kde je měsíc? Tady, koukej, červený měsíc. Oh, škoda, že není úplněk. Ale čuž tady, jak to tady máme krásně prosklený, tak to vypadá hustě. No nic, já jdu. Ale... Jo, spát nám nejde. No, on reálně fakt nejde chrápat. Ne. Že my reálně prostě musíme přečkat celý Blood Moon. No v pohodě, já mám zrovna ironový bloky a kdybych měla crafting, který tady nemám. No počkej, tak ji udělám. Jo, ty máš jo, dřevo? Já mám dřevo, no. Fak. Crafting. Vendo? Hups. Dobrý. Pohodě. Crafting, dobrý den. Dobrý den. Takže, hlava. Ještě mám dva bloky, jestli chceš nějaký. Dobrý, nahoře se to dělá. Já jsem je tam asi sebral dřív, takhle. Jak ty.
pohodě. Ty hnusný, jak je to rudý. Jo, to je takhle. Počkej. Co to tam? Ty jak těch monster je tady všude. A ocásek? Maky, tvoj to chcí po mně. Tak nebuď tak blízko. Mám asi všechno. Jo? Jo, asi jo. Mám hlavu, krk, záda i ocas. Zní tak to, super? Že by to... Ty kráso, čuč, ten na to, to je hustý. Těch monster je tam strašně moc. A ani se Maky nedivím, že oni po nás chtnou, že tady jsou ty questy na ty turety a podobně. Teď si vem, jo, to, teď by byly žně. Teď by to tam střílelo o 106. Ty kráso, ale tolik materiálu zase nemáme, to zase musíš uvědomovat takhle. To je pravda, no. Hustý. Ale čuček, wow. Oni mají prostě úplně i meče. Mají všechno, no. A my jsou, ty meče jsou i enchantovaný a no všechno. No právě, že jsou jako hodně, tamhle máte takový ty menší bossy. Tamhle máme dva endermeny. Vypadá to fakt hustě. Právě. Jako je to hodně zajímavý. Ale oni přímo vědí, kam mají jít, to je strašně zajímavý. A dívím se, že ještě nevyšli sem nahoru, když tady to mají jakoby volný. Tak oni vidí jenom, jo, to fakt bude hnusný, jak je to červený všechno. Vypadá to fakt brutálně. Protože ono to je skoro nad náma už. To je krutý, jak je to rudý úplně totál. Vypadá to fakt hustě. A tady se teďka zabíjeli dva mezi sebou. Já jenom jsem chtěl říct, že já jsem si právě vždycky všimnul. Na začátku toho vždycky, když se spavnul, když si zapínáme ten modpack, no. Tak tam je napsáno, že Blood Moon is Rising. No. Já jsem si vždycky říkal, co? On je v tomto modpacku Blood Moon? Však no. Jsme ho ještě ani jednou za těch 40 epizod neměli. No jasný. A najednou bum, 43. epizoda a máme tady Blood Moon. Hej, čuč, ale na... OK. To bylo na střeše, jo. Ale ty co, jak jako jel nahoru, nějaký, ahoj. Tak mi to všimně si na mapě, těch monster tady. Jo. Jak všupe, opět červený, hustý, jako. Čekám, kdy to vleze sem, ale jako dím se, že sem nejdou. A víš ty co? Další výtah. Musíš mi vysvět, proč tady všichni jezdí hele, na výtahu. Ale asi sem pak, možná to tady zabarikáduju víc a dám tady dveře sem. Dobře, já si dám radši hambáč. Radši. Já si dám lidi. Jo, já bych se taky mohla najíst, jo. Krabí hambáč. Já si dám donut. Je to mám já ještě, já musím ji nějak přepřít. A hambáč mám taky. A ten dává moc. Já jsem měl krabí a já si dám hambáč, tousta. No. Ty si tousta. Dám si tousta, jo. Já nic nemám u sebe, to je strašný. Chceš jídlo? Potřebuješ jídlo? Ani ne, pojď. Ne, tak dobrý. Tak si naš... Cože? Co z toho prdni řekla? Si a běž dál. To je hnusný. Ale jo, já jsem si, že měsíc je teď přímo nad náma, ne, takže... skončči. Takže... To je úplně na prd, že nemůže nic dělat. No je to na prd, no. Maximálně co můžeš tak jako bojovat. Paky běž bojovat. Ne. Utíkej, běž bojovat. Ty jsi blbej, nech toho dělat. Taky fláknu, parchan, to je jedno. Hele, víš, co můžem dělat? No. Jak máme v tom, tý černý magii, dole ten prášek. Prášek, ne, černý magii. Myslíš Arcane Ashes? Jo. A to je celý složitý. Není. Ne? Když tam potřebuješ jenom koul, gaupandru, redstone a bílý nějaký bílej prášek, ten mám dole. Jo, a pak potřebujeme nějakou, když má ten demonic village, to tam je to taky. Pamatuju. To tam je taky, ale doufám, že tady vypadá, že nikdo není, takže pohoda. A tady taky ne. Je. To jsem už trošku. Ne, nestraš boha. Dobře, no tak ne. Gunpowder. Pak potřebujeme... Demonic Will tam je, to vím. Coal? Jo, my ho tam máme, 20.50. Má ještě, takže v pohodě. Tuto bílý coal. Barvivo, akorát nevím, kde jo, to mám tam v bílým v barvivu. Máš to v bílým barvivu? Jo, máš to tam. Mám ho. Tak super. Tak jo, tak to tam hodíme tady do tohohle, do toho černého. A jak se to dává? Tady. Takhle. A no. Redstone máš? Jo. Dobře. Já se to. Ok, super. Tantaratara. Tadá. Hej, čupko. Máme si to. Arcane Ashes, máme to hotové a... Oh, další něco, že já alchemy... Já ne, zase. Array. Jaha, detect submit, 5-5. Jo, to máme. Já to chci taky. Máme to hotový. Nemáme to hotový. Oh, ty pozor, to máš hotový. Odemklo se nám nové něco. Do prčic. Co je? Nic jsem neudělala. Co jsi to prosím? Nic jsem neudělala. Vidíš to tady? Jsem dělala tím práškem. Ty jsi zmetek. Dobře, ale jenom chci říct, a mi se to stále neodkliklo.
Nám se odemklo... No, co se nám odemklo? Coat of Arms, což je podle mě... No, ještě teď se nám to ještě neodemklo, protože potřebujeme blank slate udělat. Ne, tak já udělám ještě jeden. Ten blank slate potřebujeme, Maki. Jo. To se dělá... Jo, kompresovaný stone, když dáme do té krve. Takže počkej, kompresovaný stone... Ale dáš mi to bílý barvivo ještě. Jo, máme kompresovaný. Bílý, to tam bylo, v té česce, já to nemám. Jo, já myslím, že jsi vzal právě všechno. Ne, nechal jsem ti to tam. Dobře, tak já udělám ještě jeden, protože mi si to zase neodkliklo, to je úplně napart. Jo, Maki, teďko budeš zase to, tady, nebo možná ani nebudeš muset. Jo, nebudeš muset. Co nemusím? Aha, tak musím udělat tři, no tak nic, takže budeš... Jako vážně si mi to udělal až teď. Budeš muset, Maki, zase se řezat. Nechci se už řezat. Budeš se řezat prostě. Ale já to nechci. Jo. Chceš to, já to vím. Maki prostě má hele, já jsem dost... v ruce. Hele, mně se to nějak baglo. Co se ti baglo? Já jsem, my jsme udělali ten jeden prášek, tak jsem tady začala dělat ten druhý a najednou se mi objevil ještě jako v inventáři ještě jeden. Aha. Pozor, Maki, budeš zabíjet asi. Jo, to je z toho questu, tak dobrý, už jsem se lekla, že má ně čaruju. Maki na čaruje. Dobrý, tohle to se nám. Další kvezotovej. Pozor! Dobrý. Ok. Cajk. Tak jo, hele, další kvezotovej. A já vím, že se nám teda odemkl možnost radit. Oh, co to je? Něco Coat of Arms, podle mě to je nějaký lepší ten. Armor. Z temný magie. Jo, asi jo, ale zase tak těžký to není. Ta destička jsem myslela, že bude těžké. A tam třeš jenom Iron, Coal a Lead Ingot. To je koukám, že tenhle ten armor prej absorbuje no. Trošičku krve. No. Kýpujeme do armoru. Ač, potvora! Ježišmarja! Že prej evidentně, když budeme u sebe mít takovou no. Tu lahvičku s tou krví, víš, jak jsme měli. No. Takže evidentně to vždycky sebere trošku krve a tím pádem jakoby ty, to by se tolik neponičilo. Ale tak víš, to... co ještě můžeme udělat? No. Ten water, to modrý něco. Water... Reagent, nebo co to je? Chceš? No, to mám jenom dvě vody a cukr. Dvě vody a cukr. Dvě vody a cukr. Já udělám tady ten blank slate, Maki, to je jednoduchý, jo. Ne, to je sůl, já chci cukr. Vůbec ten... Máme to... cukl? Cukl? Máme cukl? Myslím, že cukl nemáme. Cukl nemáme, cukl nemáme. A jak se dělá cukl? Nevím, jak se dělá cukl. A jak to, že to nevíš? Nevím. Jaha, takhle se dělá cukl. Ne. Už já... vím, jak se dělá cukl. A já či udělám všechny tyhle, tak já si budu asi řezat. Jo. Hele, ale vypadá to, že už máme den. A já potřebuju mističku a nevím, kde je mistička. Máme den. Ok, dobře. Já jsem rád, promiň, no. Tady je mistička. Více takový to nadšení, že prostě konečně nemusíš... Ale máš u sebe bucket? Tady byl blbnout furt, jo. Nebo nemáš? Nemám. Nemáš. Načkej, jak já najdu bucket, mám bucket, tak potřebuju ještě vodu. Už všechno umřelo teda, ježišmarja, neklepej se. To vypadá, pak to tam doděláme lidi. Ano. A já teďka potřebuju. Já potřebuju víc místa v inventáři. Počkej, jakže se to dělá? Maki, prosím tě, pořežeš se trošku? Ne, hele, já nevím, jak se to dělá, ono se to dělá v tomhletom. Ale já potřebuju, jakože takhle se to dá? Ne, jak se to dělá, Vendo? Kde seš? No, čuč, koukni na ten water něco. Water, reasant, ne, reagent. Dvě vody a sugar. No a jak to mám do toho dát, jako? Nahoru vlevo dáš cukr? No to jsem dávala, voda, ale voda. Nic. Možná potřebujeme možná víc toho. Víš, jakože nic? Zvláštní, tak počkej. Hele, vůbec nevím. Slyšel jsi tenhle zvuk teďka? Jo, to je tvůj drak. Aha, dobrý. Tak nevím, ale dělám to dobře. Tak se prosím tě podřeš. Nechci se podřezat. Ale já potřebuji udělat quest, boha. Ale ty potřebuješ, já si potřebuji ošatit svého draka. To mě nezajímá. Já potřebuji udělat quest. Já na ní ale nemůžu klikat. A zase jsem se sekla. Ježišmarja. Já potřebuji ještě jeden tu blbost a pak potřebuji wood tank. Cože potřebuješ krev, tak mi dej tu díku. Jo. Na. Podřeš se prosím pro mě, pro můj armor. No.
Děkuji, ještě prosím. Nemůžu. Chvíli. Nemám sedíčka. Tak se rychle napapej a budu tam. Mám půl sedíčka. Co je? Nic, pojď. Já jsem se nadechoval. Aha, ok. Úplně v klidu. Dobře. A tohle nevím teda. Taky nevím, jak to funguje. Dáš mi to paky? Co chceš? Jdu se řezat. Běž se řezat. A když tam... A vyměníme duchy, přitom jsou stejný, jo. To nevím. To není vtipný. Pardon, lidi. To vůbec. A proč jsi dělal kompresovaný stone? To nech, to já potřebuju. Aha. A tady jenom si sekerku nevypočívám. A dáš mi, nebo já se vezmu dýku. Já se řežu. A dáš mi dýku? Já vím, že někdo máme dvě, ale... Nemáme, no. Nemáme? A proč ji neuděláme? A ono je fajn, že se jakoby nerozbíjí. To je pravda, no. Ale tak. Máme prostě málo krve, no. Stačí jenom jedna, no. Jo, tak zase počkáme asi, než se nám doplní srdíčka, no. Zkus to, možná už to budeme jen tak dva, jen dva, podle mě. Já mám jedno srdíčko. Aha, tak mi to můžeš dát zase, já už mám zase plný. Jak to, že máš plný? Jo, ty jsi vlastně umřel. Jo. Au. Ok, lidi, Prejvenda už to má. Tam to, co dělal s tou krví. A jenom já mu tady budu dělat wood tank. Mu tady udělám. Já kamže ti to mám dát? Dej to má tady do prostředka, do toho blacksmithu. A do prostředka. Jo. Jo. Já tam musím kliknout jedným tlačítkem. Jo. A potřebujeme tam tam dát nějaký ještě ty nástroje, tak na to ještě kouknu v rychlosti. Potřebujeme Jukni tam burner, hammer a pliers, takže burner, hammer tam je a pliers... Jak to vypadá? To jsou taky ty nůžtičky, ty tam dám. Tak. Malý, velký? Mám to. Dobře. Hele. A co jsi to dělal? Takovýhle armor. Jo, to bylo vlastně v tom questíku tady to červený. Někdo černovej, ježišmarja. A já si vezmu asi... Ale on by měl, jo jasně, on by měl do sebe dávat nějakou tu... Ježiš, krev. To je klasický ten. Počkej, já to se vezmu. Jak to můžu spojit teďko ten... Zkus se píchnout. Já bych to chtěla claimnout. Lidi! Hele, nevím. Chceš ten armor? Návím si ho. A já ho nechci, ale... Chceš ho. A nechci ho. Ha! Už se mi to uložilo aspoň. Čekej, a není to, když... Že když dom... Dej se na sebe a schválně, koukej, dejíš myš na ten armor potom, jo, v tom inventáři. A když tě fláknu, jestli tam je to LP, jestli se náhodou nenavýší. Dobře, ne. Tak nic, to je divný. Počkej, a tu díku máš u sebe? Jo. Dej mi. Taky to nefunguje. Zkoušel jsi to? Jo. Taky zvláštní. A jo, trapný. Jsem si ubrala zbytečné životy. Jo. Dobře, tak tam asi dám i ten armor. To musím asi zatím na to přijít, jak se to bude dělat. Ale jinak já bych to tady asi ukončila, Vendo, co ty na to? Bejte to ukončit co nejrychleji, protože mám taky blbej dobře, že byl asi zase podělaný Blood Moon. Jo, začíná to být červený. Ok, jo. Lidi, tady to ukončíme, doufám, že se vám to líbilo a uvidím se do dalšího dílu. Ano. Takže se mějte krásně a čus. Čus.